chleba, synu. Je to milý určitě? Že ne? Nevím, co jsi. Že? Ty bys to měla vědět správně. Měla bys to vědět ty. Jo, pojď mám. Michal, připrav kalíř? Jo, jasný. Děti nástup do řady. Děti? To je první. Já to beru tady od řady. Synu, hočici si mi měla dát žít. Hočici? Ale já to budu dávat na kečup. A za kolik si to můžu koupit tady? To budu dávat kečup. Kolik za to berete? 25 dneska. 25 dneska sleva. Takže Dušku, co chceš? Hočici nebo kečup? Může se jít na dluh? Počkej. Ale do 25 budeme čekat. No, takže i v Anglii je sluníčko, jo, tady. Kečup. Ještě dříve. Duška. Chleba. Ale jaký malý chleba. Kdo je další? Pavlino, já to musím slyšet. Mama, Zbydej na mě? Hočici. To budu na to. Tak ti dám dvakrát. Jestli chce jí kečup, tak 5 korun navíc. Ano. Také? To je nevybídejší. Točno. Jo, další. Kateřina. Kečupíček. Tam mají do řady. Ale tak on se tam nedostane. Ale tak vidíš, že na mě pospíchají. Ale a Kateřině dvakrát, jo? A zbydej mě? Ať si dojde po druhý. Zbydej na mě? Čekaj, Naďo. Prosím. To šlo trošku rychle, že se to pálí. Michal, to šlo trošku rychle, že se to pálí. Že se to spálí tady. Kečup, Lukáš. Berry. Další. Zbydej na mě? Těžko. Žádný Počkej, matalík, mama víš, už dajila, ty takže šlo. kečup, jo? No tak teď se na... Tebe přidám. Či je to vlastně zahrada? Tebe přidám. Či to je vlastně zahrada tady? To je, ne? Či je? Hele, u mě jste na zahradě, u mě. Jo, já myslím, že to je u nás, jako no. No řádně, ať si přijde sem. Další. Ano? Mireček. Ne? Chleba. Tak kdo? Jo, Laty kečup, já ji nevidím, ale ve frontě. Ona odpočívala, No tak jo, Justinovi. do fronty. Náďa je ve frontě za něm. Hej, neušpiňte mi vodu! Kdo je další? Justin. Neušpiňte mi vodu v bazénu! Adios a zítra tady ve 12 zase, jo? Další budou další bakterie. Kečup. A trošku. To je pro mámu, ale ne ta hočice. Je. Ale a ta nejmenší taky chce. Jo. Ať si vybere. Menší kousek, jo? Jolanko, díky. Ona má ráda to, krkovici. ještě tady domácího káča. Mireček, co chceš? Počkej, jdi si, hele, jdi si do fronty, malá Ale ty už tady byl, že jo? Jako dva druhý, víš? Hej, Milo, ale... Já jsem slyšel, ty už tady byl. Hej, ale ty už tady po druhý, že jo? A on to má... Já už tady jednou byl, ale už si pamatuju. Naďo, chleba jim dej. Tady je Ne, moje děti chodí 3krát až. Jo, tak ten je větší, to je Marcela. To byl Milo, Pavlíny, ne? běž si někam sednout, jo? Pavlíno, to byl tvůj, ne? Hezky. Andulo, dej mu to někam. Ty tady byla taky. Zbydej na mě? Miro, co chceš ty? Já nechci ještě. Hočici nebo? Já až to vypnu, tak si dám. Káčo, hořčici nebo... To může hodit nějakou tu krkovičku, ne? Já to vyberu a tady nám na půlku dám parky a na druhou půlku dám to. Zase se mi do toho sereš. Ne, já už ne, já jdu pryč. Já tady něco spálím kvůli tobě. Další. Není, jo, tady je. Aha. Někam dáme. Co chce Jolanka, kečup? Joli, kečup? Kuzle, Chceš kečup? kuzle. Hele, tady mi ten talíř velký, já to tam naházím, protože to spálit. No Dušan, ty už jíš? Ale musí zavor, mám já. Pavlíně hlídáš, jo? On hlídá Pavlíně, aha. Půjdu to někam naházet. Ale kluci! Pojďte si tady, pro párek! Jdou to ně?
Co? To jsem vyzkoušel. Já vím, že už tady byl jednou, tak tě přidám. Foukej, Míro, jo? Cože? Jo. Zbyli něco, Pavlíně? Jak to říká, že jí to je? Ale flečici. Vzala 20, ale do toho. Renátko! Jestli chce Ale papat. to je syrový. Jestli chce papa. Jestli chce papa. Prosím! Míro! Pavel to udělal syrový, ty vole, že to máš rád, ty vole. Mu vynhadej, ne? Syrový, Pavle. Ne, tak mu to šlehni zpátky na grill. Je, vole. Pajo! Peš to. Máš? Ty jsi tak na té zahradě naposledy. Vůbec ne. A ty moje běž papat. Můžu poprosit taky jeden tácek? Kolik? Není. Ty taky budeš jít? Taky budeš jít? Ne, ale nevím, to určitě ne. Ty ona mu dá prázdný tácek. Pajo, pojď na párek. A já to Ale svý Chleba. na ruku určitě tácky nemůžeme špinit. Míro, Počkej, háš bez kamery. pojď. Blanko, tak se Já nechci teď, já si jdu potom, já nechci teď. Já ne, já chci horčicu nebo kečup. Ona už má řízek. Dej. To dám. A ty vole. Mimi, ať ti to nespadne. Kušám. Ti to nespadne.